Dnes na naši planetu z hlubin vesmíru proudí vysokoenergetický vnější vliv, který současná věda dosud nezkoumala. Tento vliv působí na jádro naší Země, což vyvolává planetární kataklizmata, nebývalé síly, která nyní na celé planetě narůstají. Proč naše přístroje tento kosmický vliv nezaznamenávají? Protože tato energie má zvláštní vlastnosti. Neinteraguje ani s naší atmosférou, ani s naší Zemí, ani s námi, ale pouze s jádrem planety. Pro analogii si představme rentgenové záření. Snadno proniká skrz oblečení a měkké tkáně našeho těla, jako jsou svaly, orgány. Ale nemůže proniknout skrz tvrdší útvary, jako jsou kosti. Na rentgenovém snímku vidíme hlavně kosti, které jsou nejtvrdší a kterými záření nemůže projít. Abychom pochopili, jak tento kosmický vliv působí, představme si nataženou volejbalovou síť. Za níž je žulový pomník ve tvaru koule. Řekněme, že tento pomník představuje zemské jádro. Máte hrst arašídů a tyto arašídy házíte na volejbalovou síť. Protože otvory v síti jsou dost velké, oříšky proletí sítí, aniž by s ní interagovaly, ale budou narážet do žulového pomníku. Kosmický vliv je jako ty arašídy. Veškerá hmota, která je na naší Zemi, je pro něj jako volejbalová síť, skrz kterou prolétá. A jádro Země je nejhustší hmotou, hustou koulí, do níž toto záření naráží. Jelikož toto působení ovlivňuje pouze jádro a neinteraguje přímo s objekty na Zemi, nemůžeme ho zachytit našimi přístroji, ale můžeme pouze vysledovat jeho vliv na základě změn parametrů naší planety a růstu kataklizma. Vnější kosmický vliv působí přímo pouze na jádro naší planety. Neustále přenáší dodatečnou energii do zemského jádra. To následně způsobuje nestabilitu a zahřívání jádra. A pak se ohřívá magma kolem jádra. Rozpíná se, stoupá k zemské kůře a začíná zahřívat zemskou kůru, což zvyšuje počet a sílu přírodních katastrof ve světě.